Snělka odstartovala dnešní AZ Quiz. Já vás pěkně vítám. Přeji vám, ať vás nikdo a nic neruší během jeho sledování. A pokud máte chuť také si zahrát, tak od minulého dílu platí nová otázka SMS-kové divácké soutěže. No a tady už se rozbíhá souboj o prvního finalistu. Děkuju. Tak pustíme se do hry. Tomáši, vyberte první políčko. Tak jo. Děkuju a jdeme hrát. Petře, vyberte první pole. Začíná slovem pohádka. O kom? Uveďte alespoň příjmení skokana na lyžích, hrdiny tohoto života. Chtěla ještě k vaší zálibě, Davide, je to vaření. Přece jenom, že bych z vás vytáhla nějaký recept nebo něco dětem. A jak je to u vás, Petře? U vás kdo vaří? Také úplně sám, že byste překvapili. Tak děkuju a pustíme se do hry. Davide, vyberte první pole. Ta vy vypíná téměř 300 metrů vysoký vrch, na němž kdysi bylo eneolitické hradiště. Tamnější nálezy dali jméno jedné archeologické kultuře. Jak se vrch jmenuje? Určitě možná drží. Také kolegové ze sboru, kolik jich je, jak velký je ten sbor, kde je repertoár. Tak a teď už zpátky k bankomatu. 9500, to je hodnota prémiového políčka. I dnes bude patřit závěr AZ kvízu SMS-kové divácké soutěži. Tak co dodat? Sláva dnešním vítězům, čest poraženým. S oběma dnešními finalisty se setkáte zase u pokračování v dalším díle AZ kvízu. Já se na vás těším. Mějte se hezky.